se kupují u nás za drahý peníze takový voloviny, jako tenkrát koupili zrovna film, pobídkový film italský Superman a Feferonka. To byla hrozná volovina, a taková volovina, to můžeme natočit u nás hoštěcí taky. A on mě chytil, ten ředitel mě chytil za slovo a říká, jak to je, no, když tady se kupujete Superman a Feferonka, tak já to vemu do Hoštic, tam natočím nějakou volovinu, tlute se do jahody a bude to taky takový. On mě vzal za slovo, to bylo v březnu v roce 83 a my 19. července 83 jsme spustili natáčení. A to byly ty záběry, kdy ten Šimon jde těmi poli v tom vedru strašlivým a potká toho pana faráře na té cestě, košíče pročlapali, šrouby, ventilky zahodili. A já jsem si vybral tu cestu tamhle vzadu na těch polích, kde měli jezdáci, zrovna sklízeli ječmen. A ten ječmen už byl zralý a za mnou jezdil ten rostlinák a říkám, Deku, prosím tě, točte už, nebo mě to vypadne to zrní. A já vám musím počkat do 19, já to nemůžu dát dřív dohromady. Ježišmarja, to mi to vypadne. Tak jsme se domluvili tak, on mě vzal na motorku, dojeli jsme tam na ty pole a já jsem mu řekl, jak bude kamera co zabírat. Že potřebuju tenhle ten záběr a pak tenhle ten záběr okolo té cesty a on všechno to ostatní už posekali tím kombajnem. A nechal mi tam opravdu jenom ty kousky, ty kusy toho obilí a přísahám vám, jen jsme to natočili, tam zatím se úplně ustály tři kombajny a když dobrý máme to natočený, jsme mávli a vyjeli kombajny a hned to všechno. A potom bylo ty chlapky 19. července a já jsem chtěl ten první záběr takový hezký, aby bylo vidět daleko do kraje a celý to léto bylo takový zamlžený, pod mrakem, takový opravdu jako nebylo daleko vidět, takový oparno, jak to říká dneska. A toho 6. září, když jsme měli všechno natočený, ten producent mi říká, Zdeňku, zítra musíme natočit ten úvodní záběr, kdyby bylo jak bylo. Naštěstí v noci přišla bouřka, hrozná. A přes noc se ten vzduch vyčistil a bylo vidět až do západního Německa rozdíl. Ale byla strašlivá zima, takže vidíte první záběr filmu, kdy jede ta Kelišová s tím vozejkem a tam se bouřka vehne a říká, že by to nejradši už vyprdla. Tak to se točilo úplně naposled 7. září ráno, kdy bylo asi jenom 12 stupňů tepla. Takže to je. Ano, Kelišová byla paní tady z Hoštic, jak jsem říkal, už byla to přímá sestřenice Konopnice, protože maminka Kelišky a tatínek Konopnice byli sourozenci, bratr se sestrou, tady v Hošticích žili, byli jí samozřejmě. A já jsem jí požádal tetu, aby mě v tom filmu hrála, protože ona je taky, jsme v podstatě vzdálený příbuzný z matčiny strany. Protože můj otec i moje matka pochází z této vsi, tak je tady všichni samý příbuzenci. A teta nejdřív nechtěla, ale potom když viděla, že tamhle je ta sousedka a tamhle ta sousedka, a říká, ježiš, tamhle je Mariana, která má 4 skvílý zuby v hubě, a vy se potom... Nebo vidíte teta, a vy máte nový zuby, děláte takovýhle štráky. Samozřejmě, potom hrála. A posledná ty takovou zajímavou, možná, že se vám to říkal hodně. Když byla premiéra tady ve Volyni v Týně a nastoupila delegace před plátno, tady stála Krečmerová, Růžičková, Zounár, všichni ty herci, že jo, a tak dále, Jirásková, a pozvali jsme tam i Kelišovou, kterou pochopitelně všichni znají, kdo by ji nezná tady na půdě. Kelišová nastoupila v Kriplenových šatech, s kamerkou v Tuzexu, klaněla se, všichni tleskali, volali, ona posílala politiky, plakala, smála. Pávala teď na televizi a když skončil film, na to nezapomněl do smrti, jsem vymrštěla z té 9. řady, kde bude to seděla, letěla takhle proti mně a takhle tou pěstičku říkám, počkej ty kanec, ježišmarja, jako já to hraju v svině v tom filmu a s tím nevíte, co jsi tam ze mě udělal. Takovou drku, pokrovu, lačnou.
v životě, já, která se nikoho nevšimne, nikoho se nepodívat, na nikdy ani nemohu nikdo, hele, Mariano, hele, tak to dáme. To byla přesně ona, já to nemusel nic režírovat, v podstatě jsem si ty babky obsadil takový, jaký byli, snažil jsem se zbavit jenom trémy a ostychu, a to bylo. A protože my znali od dětství, jsme tady hráli divadlo a některé ty školní filmy jsem tady taky natáčel v Hořící, no tak mi brali za to, že klub trošku tady se blázní, no a byli prostě sami sebou a zkamarádili se s těmi herci, kteří je brali jako opravdu kamarádsky a to byla veliká deviza, že v podstatě ten ostych, že přijal paní herečka z Prahy, ten prostě byl smazaný, no a ty babky hrály za ty peníze. Protože tenkrát v roce 83 ten důchod od těch babiček byl 350-380 korun denně, teda měsíčně. A my jim dávali 100-120 korun denně, tak ty babky běhaly, protože ani nohy neměly. Na závěr vám řeknu jenom to, že mě děkovali za to, že i když tam teda jako 4 dní zervali, před tím národním výborem na té svatbě a potrhali si ty bluntičky a ty šaty a říkali, ale je to jedno, že mám roztržený tady živůtek. Ale jdu tě poděkovat za to, nejenom, že jsem si tady vydělala hodně peněz a hlavně za to, že jsem si to Mariano Vodna proti mohla vyřídit. Výrobce, skvělé medoviny, dělá medovinu zlatou, dělá medovinu marklovou, já nevím, jakou bylinku a tak dále. Tak jsme se domluvili, že vyrobil, dneska mám premiéru, tamhle se prodává, Trošková hoštická medovina zlatá, ano, která je podobná. A že by se tady mohla prodávat, ale nejenom tak, jakože by se někdo obohatil, to vůbec ne. Je to přátelé, je to k tomu, že výtěžek z toho prodeje, tý medoviny jde na opravu krásného skvostu a to goticko-renesanční tvrze v Drslavicích, tady kousek pod Hoštic, kterou tamhle pan Teděk Švejda opravuje sám už 15 let a opravuje teda klobouk dolů před tím, co tam všechno udělal, protože celý ten nádherný objekt, historicky velmi cený, byl odsouzený k demolici na konci 80. let nebo 70. let. A on opravdu se toho ujal, všichni si tam vypali na hlavu, že je bláten, že chce jako postavit znovu zpátky zříceninou, ale on se toho ujal a opravdu všechny volné chvíle, které má, tráví na této tvrzi a dává ji do původního stavu. Tak jsme udělali takovou věc, že kdo si koupíte tu medovinu, v podstatě přispějete na záchranu této nádherné, krásné památky. Děkuji vám moc. Jak u ty medoviny, protože si lidi přeju si koupí, abych ji podepsal, tak se vám podepíšu na flašku, podepíšu se vám na co chcete. Zkýjete, ale když jsme tady ve 12 hodin otevírali turistickou pláž u Rybníka dole pod Jedraží, kde je opravdu asi takových 30-40 kusů. A hádejte, na co jsem se podepisoval.